pán v letech, je mu myslím 73 nebo 74, ale rozhodně na to nevypadá. Je to taky vzdělaný člověk, mluví 3 jazyky, má vystudovanou univerzitu, dokonce dostal i nabídku udělat si doktorát na Cambridge, ten teda ale nedodělal. Měl zkrátka našlápnuto na úžasnou akademickou kariéru, ale někde po cestě se z něj stal spirituální učitel. Je považován za nejpopulárnějšího spirituálního autora v Americe a vlastně i na celém světě. Jeho prvotina se jmenuje Moc přítomného okamžiku. Možná už jste o ní slyšeli. Ta knížka se stala hodně populární. Eckhart o sobě říká, že většinu svého života byl v depresi. Až do svých 29 let, kdy prožil jednu noc, kdy jeho depresivní myšlenky dosáhly pomyslného stropu a už se sebou opravdu nemohl žít. A říká, že tu noc prodělal určitou vnitřní transformaci, kdy ztratil vlastně to svoje sebou, nebo to svoje self, jak to říká v angličtině. A najednou prostě jenom existoval a byl v přítomném okamžiku. Všechno, co bylo bytí. A říká, že našel prostě ten vnitřní pocit klidu, abych tak řekla, že už ho nic tolik netrápilo a všechno se mu zdálo prostě poklidný. Takový vnitřní vyrovnání, nebo možná by to šlo přirovnat i k buddhistický nirváně. No a právě potom, co tohle zažil, tak se rozhodl seknout s vysokoškolským studiem, nedodělal doktorát. Trávil čas s kamarády třeba v buddhistických klášterech. Rodina ho měla za nezodpovědného odpadlíka, když to tak řeknu. No ale potom se ho lidi začali ptát právě na otázky ohledně té jeho spirituální cesty. A tak se z něho stal spirituální učitel a autor takovýchhle knížek. A vím, že pro někoho tohle může znít tak trošku stupidně nebo nepochopitelně, nebo by si někdo mohl říct, že byl prostě Eckhart světej. A jako jo, taky mě to třeba napadá, když tyhle věci čtu. Ale zároveň si myslím, že je fajn být tomuhle otevřený a opravdu se nechat inspirovat, nechat si to projít hlavou a prostě o tom přemýšlet. A říká se o téhle knížce Nová země, se říká, že je to samopomocná knížka,